Nice. Prosím vás, na první želvy to vychází blbě, jo? Že vlastně hodí první želvy a třeba po chvilce se musí kiknout, takže debelko se hází na to, na ty první želvy. Co přijde? To jste si už říkali, že co se musí kiknout. Tu sa nič nekikuje, nie? Do želovy No se tou musí kiknout. želvou musíš kiknout Ja, Stone no, Breath. Stonebread. No, však No. Lexari a Legolas budú sledovať DBMko a keď bude DBMko hlásiť, že príde Furious Stonebread, tak sa postavia k mŕtvej želve, mŕtvej korytnačke. Presne to je ono. A keď to boss začne kastiť, tak do neho proste kopnú tú korytnačku. To je, ktorý kope. Tam vidíte, Pokud si vzpomínám dobře a slyšel jsem to, tak ty to musíš, tak ti to nestačí, ty to musíš tu želvu kiknout ještě předtím, než to začne kástit. Protože jinak to je krátký. To asi záleží od vzdialenosti. No len to DBMko, čo som pozeral, ten progres, tak to nesedí. Akože aj o 5 sekúnd. Aj tam sa musíte trafiť do bossa, do tej bránky, čo som spravil. A prosím vás, ty plošky, co padají z toho, ze stropa, velký kolečka modrý, tak dostanete IKčko, když tam budete stát, už dopadne. já ještě jednou bych řekla, s těma želvama se musí mířit. Jo, to znamená, že si stoupnete mezi váma a bosem musí být přesně ta želva. Jo, že ne, že kopnete želvu někam prostě doleva. Ono vám tu ukazuje šípku. Loptu. Ukazuje vám to šípku. Len sa posuniete a proste treba trafiť. Dobre, Laxari, Lego, chápete? Jo. OK. Aj si hovorte, kto ide, hej? To bude tragédie. To bude pecka. Zapomněl se Zapomněl si zmutnout. Zapomněl se zmutnout. Kurva, já jsem nebyl mutný. ale máme stejný myšlenkový pochody tady. Jak... Dobre, nikto nestojí v tej ploške, to je pekne modrá veľká ploška, čo budete vidieť. Hej, ja neviem, bude ich tu 6, dajme tomu. Ak sa vám potíte z toho. Ak náhodou nestíhate, A jinak nemáš flašku, Lydia? Mám zranečka. Mám osad. No poďme, ja skúsim tie atky. A mohli by ste mi potom nastreliť atky. Keď tu zbadáte atky, čo tu nemajú byť, tak mi ich nastrelte. 5, 4, 3, 2, A Belko? Na půl? No, ne, Belko, ne, až přijdu prvního, já ti řeknu kdy. Dobré. Za 10 sekund, přece. No tím můžeme stát, jak chceme, že? Jo, no, jo, teďko jo. A ne? Teraz prídu tie Spadla. Fokus všichni fokus želvy. Jednu želvu, označte ji. Makrečko. Už můžete zabíjet. Bacha, sú tam aj tie plošky. Hejbejte se. Guidance tam dej. Hej. Teďka interrupt. Kliknul jsem. Ale ty želvy jdete furt, jo, malý atky. Ty. Si to hýbat, tím želvám. Můžeme je resnovat, nebo se resnovalo? Krásne, Laxari. Earthquake bude. Rativary. Beware. Bacha, a běhejte. A přijdu želvy. Dobre, zase idú želvy zabíjať želvy. Želvy. Bude Brett. Želvy jděte fokus. Hej. Bude o chvíľku Brett. Kliknuté. Měl by být kliknutý.
Vlastně to. Tu žalbu zabijte ale tady prioritně. Nebo napadu ještě. Ty Zabijte upíři tu jsou na žalbu, mě, aby- to by nemělo být. Vole, ja ti to nemôžem ti to nejako prebrať, hej. Jo. Nabral a neviem, čo to zoberie. Aj my sme s tým mávali problém. Beware. Pácha plošky. Budou žalby, jo? Co to bylo? Jsi dostal novou vypínačku? Hej, idú tie Žalby, žalby. zase. To nesnáším mít na ty 3 malečky, to se tady. Viem nejako prísť na to, skade tie one prídu. Ne. Beware. Strašne na piču za miličku máte ty želvy. Za miličku nemáš mladí želvy. Nemáš no, ale teďka o to víc musí. No jo. Ale netopírovanú. Hej, na to si treba odpaliť na tých netopierov. Nezabili atky. Hej, lebo ja už som bol mŕtvý. Píči. Ty vole, to je boss. Nevím, damage taken, moje oblíbený turtle. Já jsem měla turtle 2krát. Mám lognout mate? Nie, prečo? Ne jako to vládnem, ale musí si ty Elečko a prostě víc do toho fokusnout s Huntrama. Tuto je to těžší. Ty malý atky si spaší malečka a ty želvy prostě jdete želvy prioritně. Keď ja sa ešte toto môžem vložiť, target, ktorý zasiahne tá želva, dostane 50% damage taken. Takže my sme to robili tak vlastne, že jedným sa kikol boss, druhé sa dali na kikol tak, aby ich to všetky trafilo a tretia sa dávala na netopiere. Takže to můžu kopat jak chceš prostě. Ty želvy. Jako bylo tu hodně těch šelů. Jednu si musíš nechat na tom bret. No jsem tu 3krát. Na čo ste kopali tú druhú? Jednu na bret, tretiu na želvy a či na tých betov, na netopierov a druhú na čo? Bylo několik těch bretů. Ale že tie korytnačky vlastne chodia asi v tom minútovom rozostupe, ako aj robí ten bret. Takže vlastne kikol sa bret, korytnačky a netopiere. No tie netopiere sú tiež problém a u nás sa zvažovalo, že sa asi pôjde na jedného tanka, lebo tí tanci to tiež nevedeli preberať. Tam asi primárne bol problém v tom, že ten tank, ktorý tankoval bossa, mal tak strašne vysoký vengeance, že vlastne ho healom prebral. Sa vyskúšali aj DKčko tankovať bossa, aj paladin tankovať bossa a problém bol rovnaký. Já si oddělám plošný věci a zkusím jenom single target, abych je necinknul. Sa dá všetko kiknúť? Tou korytnačkou? Všetko, čo zasiahne tá korytnačka, ktorú keď kopneš, tak dostane 50% damage increase. Takže aj do bossa, keď to trafíš, tak vlastne vtedy je fajn ho napríklad damageovať. Ale samozrejme, keď sú tam atky, tak uprednostníš atky. Všetci máte v ten extra baton teraz, tak si ho môžete prečítať. Dôležitá je posledná veda. Enemies hit by the shell are interrupted and take 50% increased damage. Keď si tie atky potiahnem ku tej korytnačke a kopnem to do nich sám, To nedáš, podľa mňa. keď si ich naberiem, tak už dám. No ale ty nedosiahneš toho, aby tie atky boli medzi tebou a korytnačkou. No veď to, že či to náhodou, vieš. Neviem, neskúšal som to na PTR-ku, to môžeš potom vyskúšať.
Každopádne mílička, idú im Dobré A- vědět. a netopiere. Tie Ok. korytnačky tým, že odhacujú a dávajú proste ten damage, tak mílička ignorujú korytnačky. Mega mě to sralo jít z želvy. No. To jenom Milíčka stojí uprostřed před bosem, nebo nějaký jste stáli? Uprostred isto nie, lebo stade chodia tie... No. tie Já jsem želvy. stál na zelený na kraji teda. Jo, já, že kdybyste stáli na sobě, tak vám tam hodím tu houbu a jsem jako to nemusela řešit, že musím běhat jako šílená. Môžeš, není problém, môžeš to hodiť napríklad na zelenú. Môžeme tam stať obidvaja tanci. Môžeme všetky milička stať na kope. No, to by bylo ideální. To by mohlo pomoct trošku. Tak na zelenej Neiteria, hej? Takže na zelenou to strčí. Někde tam, jo? To proč jsem stál na boku bylo, že abys měl, aby jsem nedal pery. Nejtery tankuje bossa? No tak poďme to Takže skúsiť. tam zhruba stojíte, jo? No jo. Musíme, keď budem dávať moc veľké pery, tak potom ona. To rozmýšľam. 5, Když 4, tak na modrý, tak mi dáš pery. 2, 1. Takže chcete co nejvíc dozadu, takhle. Poďme, či to pomôže, keď tu Nejteria stojí s nami. Sa bojím o modré pločky, či to zvládneme. Jo, to. Belko. Hej, zabiť tie... Beware. More, rovno na nás. Tak sú. Jednu označte. Tak pod bossom bude. Dobre. To takhle jsem vám odpálila houbu. To je velký damage. Sme má Viguku. Klidně kopněte Já jednu, snad že kopnu to. představ bosce. Mám na to dvě. A tu jednu Nice. nechte teďkom tu želvu. Beware. Idú, korytnačky. Budete kikovat, jo? Budete kikovat za chvíli. Ta energie prostě až bude na stavce, tak budete kikovat. Kick, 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 kick. A plošníme želvy. Tie netopiere sa teraz nedajú damageovať. Jak to bolo na hromade. Ach, plošky. Dorazí želvu. Beware. Guidance klidně. Když jsi stát pod tím bosem, Už to sama. Nejakú devku nasmejú. Na tom prý. O, zase, patky. Dobre, korytnačky, bacha idú na milička. Budeme... Jednu nechce, aby jsme měli čím kikovat. Beware. Kde sú tí beti? Budem kikovat, jo, budem kikovat. Sú. Ktorý má netopierov. Ja? Máš Vigi. Máš to do nich kopnúť, ak chceš, tu je jedna. Je tam Ale boss, netreba. stojí. Dobre.
Věříme zase si, že to, korytnačky. že to jenom bose, Nie, nech idú korytnačky. Jo, OK. Poďte normálne korytnačky zabiť. Má zvýšený damage, jo, ten boss. Beware. Takže hlavně. CG. Ty štíty, pičo na to Včko, CG.